dneska máme 6.4.8.03 hodin a já jsem se rozhodla, že natáčet budu, ale jenom když budu prostě v pohodě a když to nebude takový jako zdonucení, jo, takový prostě, jo, už se blíží sobota a už to musím něco natáčet, abych to vydala. Jo, budu natáčet prostě teď nějakou dobu, jenom když se na to budu opravdu cítit. Teď se na to cítím, takže vás vítám u nového vlogu. A teďka čekám na autobus, jedu do Mohelnice k babičce a k dědovi a o 12:30 pojedu zpátky. Tak mě jede vlak až za 10 minut. A tudíž jsem se rozhodla, že se k vám ještě připojím a povykládáme s malinkom. Chci vám ukázat můj outfit. Ta riflová bunda, tričko s vyšívanýma růžičkama, černý kalhoty a růžové boty. No ale abych vám ještě povyprávěla, co s tím zubem. Tak já vás vítám, máme pořád dnešek, 6.4. A děda tu zkracuje stromky, tak jsem to chtěla jenom natočit. Tak já jsem si teďka dávala dárky dohromady, co komu je, a dala jsem jim to do taštíček. Tady v té taštičce dárkové jsou všechny vlastně dárkové tašky, takže to nikomu dávat nebudu, to je moje. Tahle růžová je vlastně pro neteřinku, která bude mít v létě narozeniny. Už to musí mít prostě všechno to musí být tip-top. Nesnáším něco dělat na poslední chvíli. Tohle je pro brášku, který má v srpnu narozeniny. Tohle je též pro brášku, který má v srpnu narozeniny a už mu nic doufám kupovat nebudu. I když já ho mám strašně ráda, ale prostě už je to hodně a už je mu 10, tak to už musí pochopit, že prostě nedostane miliony dárků od každého. Tohle s modrým mám vlastně pro bratlanka, no a tohle je pro ségru. Tak mě řekla obvodní doktorka, že si mám koupit vitamin C a užívat ho asi už na pořád, protože mi asi chybí ve stravě, nebo já nevím, ale často se mi dělají opary a afty a je to právě tím, že nedoplňuji vitamin C, tak jsem si koupila takovej vitamin C se šípkem s postupným uvolňováním. No a vypadá to takhle, je to taková plastová lahvička. Tak a vás hodně zajímalo, co používám na vlasy, na tělo, masky, peelingy, kosmetiku, všechno. Takže tohle, co vidíte, tohle, jsou mé šampóny. Nivea, detoxikační, tady tenhle je, aby mi vydržel melír, Linola je z lékárny, Lopuch je prostě, aby se mi nesvěděla hlava, čajovníkový a ten LC nepoužívám jako pěnu do koupele, protože mi absolutně nesedí. Ještě jsem zapomněla, že tohle je taky můj šampon, který je na mastné vlasy, byl docela poměrně levný, je teda od Vietnamců, ale já si myslím, že tu kosmetiku dovážejí všichni stejně a jenom to prodávají u Vietnamců nebo v drogerii. Tak to jsme viděli mé šampóny. Teďka si představíme momentálně sprchový gel, který mám. Tenhle od mé faninky, tenhle je okurkovej dav, ten moc pěkně voní. Když já to zrovna necítím, ale prostě cítím tu pokožku po jeho použití takovou vláčnou, takovou fakt příjemnou. Tak a tohle jsou moje masky, peelingy a masky na obličeji, na vlasy, které používám. Tohle je maska a peeling, tohle je na černé tečky, maska, peeling, kondicionér, maska na vlasy. Tak a ještě vám ukážu tuhle zubní vodu. Ona je jedna z nejlevnějších variant, ale mě prostě jiná nesedí. Zkoušela jsem i ten Odol a různě takový ty dražší, ale prostě mě tahle sedí úplně nejvíc, no, takže si kupuju tuhle. Mýdlo, tekuté, můj kartáček a
každé ráno a každý večer si čistím stamponkem obličej s touhle pleťovou Elí vodou. Zubní pastu momentálně používám tuhle od L'Sensitive, ale mám v šuplíku schovanou ještě, nevím od jaké značky, ale s černým uhlím, tak už se moc těším, až ji vytáhnu a tuhle potřebuju. No jinak, a co se řasenek týče, mám tyhle ty dvě, obě dvě jsou z Oriflame, tady tahle oranžová mi sedí líp, protože má takový jemnější a menší štěteček, zatímco tahle růžová je velmi mohutná, ale taky mi sedí, ale tady ta oranžová mi sedí mnohem víc. Na obočí používám tuhle hnědou tušku, ono to sice vypadá jak černá, ale je to vážně hnědá. Tady máte, jo, fakt to vypadá jak černá, ale je to prostě hnědá tuška na obočí. No a hřebínek mám takový klasický točavý, ten je taky od Vietnamců, ale úplně plní svůj účel a jsem s ním maximálně spokojená. V ložnici mám ve stolku ještě normální hřeben, kulatej, ale s tímhle jsem spokojená na maximum. Tak a jak jsem vám řekla na začátku tohohle vlogu, že budu vydávat videa pouze, když se budu cítit v pohodě, tak to platí samozřejmě. Tenhle den se cítím úplně v pohodě dneska. Občas mám flashbacky, jestli víte, co to je, ale nechci rozebírat, co se stalo. Nechci. Když to rozebírám, tak se mi potom ještě přitíží, takže se nezlobte, nechci to rozebírat. A z toho všeho plyne, že vlastně tohle video, že je poměrně dlouhé a stalo se tam poměrně dost věcí, takže ho vydám dneska. Dneska jsem ho natočila, dneska jsem ho zeditovala, dneska ho i vydám. A až mi bude líp, nebo až mi bude zase dobře, doufejme, že to bude pořád, tak zase natočím něco. Ahoj!